No dobrá. Koule říká, že to zvládneme. David si taky myslí, že to zvládneme. Kubo, tobě se líbí, že dohlížíš nad ZDI, jakožto centrem vesmíru a víry, Bihamem, jakožto pozůstatkem HSR a nad Endir Langem, jakožto novým příruskem do stolární rodiny. Vidíš to, ty jsi takovej hlavní tady dohlížitel na všechno. Wow, 10 trade value. A jak to budeme moc jako zabrat, hele, 10 trade value. Jak můžeme zabrat tady 10 trade value? Mít 3 trade huby tady? Nebo tady? Aby to tam jako dorazilo? Nebo jo, protože jeden trade hub zabere tohle, druhý trade hub tohle a třetí trade hub tohle? Dá se to udělat nějak jako jinak? Oh, 9, ty kráso. To by taky chtěl asi zabrat. Jo, počkej, aha, to je vedle. Pš, jsem si říkal, nějaký divný. Jo, tady můžeme ještě něco. Co tady chceme? Nevím vůbec, co tady chceme. Jestli tady chceme shipyard. Shipyard by byl fajn, protože nám to ušetří 1, 2, 3 systémy sem. Jen Haribo mi štípnul ten záhadný cizinec. No jo, Haribo je z tvého dosahu. Haribo je moc daleko, už to je na okraji zatím naší říše. Já myslím, že i Hadnok, o Hadnok přijdeš. Počkej, schválně. Máme pětkovýho. Pro Acera by to bylo těžké. Pošleme na to Acera. Oh, kde zase, pro boha? 3,2. Kde to je? Tady, ok, to je v pohodě. Můžeme jít vůbec sem. Tam mě to asi ani netrápí. Jo, tady stavíme ještě, nebo ještě, už to bude dostavený. Mimochodem, jak jsme na tom situation lock, to jsem nechtěl, je to jsem chtěl, vyzkoumej to. Díky, jak jsme na tom s ship designer. Tady máme asi to nejlepší, co můžeme mít, že máme na auto daný. No nemáme, afterburners chceme. Ale to jsme minus 4, což je na prd, což nedáme, takže smůla, čau. A jinak tady všechno, budeme potřebovat nový ty fusion reaktory. Jo, akorát tohle se mi nelíbí, je to dobrý, nebo je lepší udělat 3? Myslím, že uděláme novej. Korvetu, defenzivní platforma. Tak a dáme tam tři ty malý a dáme tam 2 coil guny a jeden laser a tady dáme 2 štíty a jeden tenhle ten. A to tam dáme, vejde se to tam, nevejde se to tam, samozřejmě, že se tam nevejde, proč by se to tam mělo vejít. Tak, jo, já to musím prvé zrušit, co? Já musím prvé vyhodit? Ne, jo tohle. To už jenom, okej. Znova. Ta-ta. Mašok, to jsme měli. Vimgu jsme měli, ne? Korvetu, myslím, že. A to nemůžeme uložit. Aha, sakra. Gukloš. Narazíme na ty stejný jména, jako jsme měli předtím. To bylo docela dobrý. Globgazní dobře. Ty názvy jsou teda příšerný. Tak. Hrozně to... v tom ship designeru hučí. Tam je nějaký audio bug. Vy to možná neslyšíte, pokud to nemáte na sluchátkách, ale je tam šum, je tam bílej šum slyšet. Nazdar Acere, čau! Co slyším, jak těžké, to neznám. Vítej. Tam postavit Starbase. Vidíš to vlastně, postavit tam Starbase, to je fakt. Vidíš vlastně Starbase, já nevím, proč jsem měl v hlavě to, že to musí být spojený s planetou. Jasně, prostě tam normálně postavit Starbase. No ale máme kapacitu, já si chci nechat jednu jako volnou, aby kdybychom jako potřebovali někde, tak abychom mohli. A jo, zatím, Kubo.
Dobrá, to jsme teda dostavili už, jasně, to jsme dostavili, takže tady máme 25 lodí, 25 lodí by se mohlo vrhnout na tohle 100. Kuba Šmejkal nám povýšil, no, výborně, se šel osprchovat, tak hnedka povýšil. A už jsme zase v minus 5, to tady skáče sem, tam. Počkej, my můžeme, jak to, že můžeme, co můžeme povýšit? Wow. Počkej, co oni nemají? Au, my jsme měli tohle 100. Ne. 2000 je moc. Díky, ale teď nemůžeme. Co povyšujeme? Co upgradeujeme v těch lodích? Počkej, uhni. Tam není nic novýho. Co tam je novýho? Tam není nic novýho. 2-2-1. Dva, dva, jedna. Scam? To je jak nějaká státní zakázka, hele, tohle. To zaplatíte 10 milionů a nebudete mít stejně nic z toho. Co nám vypršelo? Diplomatic grants. Okay. Je asi zbytečný dávat. Teďka... No dobrá, nevím, co to je teda, ale budeme to upgradeovat. Napadá někoho něco? Mě teda nic nenapadá. Jo, počkej, mining station. Zdy... Třináct, No, my nemáme tolik energy kreditů, spřežili this level na šakvach, ne. Hele, jezdíte moc často, pánové, jo? Anomaly... Nezměnil si pořadí v nějakých slotech? No, nezměnil jsem pořadí, ale přidal jsem a odebral jsem věc. Já jsem akorát přidal Afterburner a pak jsem zjistil, že na to nemám energii, tak jsem ji zase odebral. Jestli tohle mi stálo za kolik 700 Aloise, tak... OK, dík. Super. Wow. Výborně, díky. Počkej, ty jsi jel sem a nic neděláš zase, co? Jak dlouho ještě, pánové? Rychle! A rychle to upgradeujeme. Jde zase, co zase? Wow. Hezký. Je moc pěkný. Kde to je? Samozřejmě tady, takže tady to máme uzamknutý. OK. 3000 a... Jo, to ještě zkoumáme, výborně. Hele, vessels upgraded. Pojďme sem na Četrus. Tam se pak dáme nějak dohromady, aby skočili zároveň, abychom se ujistili. Co s tou kolonizací? Kolonizujem tohle? Ne, já chci kolonizovat tohle zase, ten hadnok, ale... no počkej, no tak Acer teda nemá co dělat a je to náš nejzkušenější vědec, asi pravděpodobně. No, Pepik ne a...
Ty neděláš nic tady celou dobu, ty krásu, já myslím, že máš zadaný plán. Ne, počkej. Tak, ok. Já myslím, že má zadaný plán a on nemá. A myslet znamená, víte co? No. Takže Acer půjde zkoumat tady tu anomálii, pokusí se. Pokusí se to vyzkoumat. Uvidíme. A už si vyvrátil existence jiného božstva než božstvo Zerizmu? Ano, přišli jsme na to, že staří bohové byli pro počátky našich posvátných textů a že jsme určeni pro... No, ameby. Že jsme určeni pro velké, nebo předurčeni pro velké věci a že budeme vládnout celé galaxii. Počkej. Dej prve tohle, ať zjistíme, s čím tam máme tu čest. Tak. Jedle si dá první bitvu naší. Tak uvidíme. Musíme, ne, musíme odlákat. Tam mají stanice. Oni mají štíty ani, okej. A my máme zbraně, které nejsou určitě vhodné proti armoru, že? Hele, slunce jasné, to máš. cože my to máme? My máme ty koily, to jsou plus 50 štíty, minus 50 armoru. Ach jo. Ne, když já jsem... Ryb. Jedle zemřel hnedka v prvních chvilkách bitvy. Jak to? Tvoje loď byla zničena. Proč jsi nebyl jako každý velký admirál úplně vzadu? Ryb jedle. No. Byla sabotáž určitě. Tak jsme přišli u admirála, hnedka v první bitvě. Jo, to je výborný. Hnedka jsme přišli u admirála. Dobrý, ale tohle to zvládnou, to je v pohodě. Jedle, no jo. Tak, a možná za chvilku přijdem o Acera, když se tady bude... Kolik ti bylo vůbec? To už se nedozvíme. No počkej, dobrý, to jsme zničili. Cool. Už jsem se bál, už to vypadalo chvilku. Ne tak nadějně. Dobrá, můžeme jít dělat jiný věci. To není zase tak zajímavá bitva. Zde by to chtělo asi trošku popohnat. Kolik tady máme populace? 9, 10, takže budeme stavit budovu. Minerály jsou furt super. Minerály doháníme stationama, ale potřebujeme jídlo, abychom podpořili, zase abychom mohli utrácet za tohle 100. 12, 16, tady je pracovních míst. Co tady je za pracovní místa všechno teda? Klerci tady jsou. Combat 1, výborně. Co tady je? Klerci tady jsou tedy... Volný, 4 volný místa. Amenities by to tady chtěl pak postavit, kolik je tady? 12, 16. A na Haribu taky ještě docela čas. Zkoumej rakety nebo torpéda. No zatím mi to rakety ani torpéda nenabídlo, takže nemůžu zkoumat. Ty máme někoho volného vědce? Úplně ne. Počkej, o 4 korvety jsme přišli. To je ideálně, no není úplně ideální. Jsem asi udělal ještě 5 navrch. Sakra. Co se kde vyzkoumalo? Zde se vyzkoumalo. Prozkoumalo, okej. Okay, to je nezajímavé. Dobrá, to jsme zničili. Budeme muset teda... povolat nového... Povolat nového...
Admirála. Ty budeš mít dlouhou cestu sem, hele. A... Jasně, okej. Máme zde admirála, emergency FTL damage risk, combat disgang, okej, ship upkeep. Upkeep je fajn, ale tohle nám zachrání v podstatě víc lodí, když budeme utíkat z bitvy, což možná budeme dělat často. Tak, kdo chce být novým admirálem? No jo, jedle, no. Co se dá dělat? Neměl jsi se hrnout tak do boje? V čele se svou korvetou? Měl jsi počkat, až ti přidělíme nějakýho destroyera? Měl jsi počkat na destroyera? A pak bys to možná přežil. Tak, kdo chce být admirálem? Máme teď zájemce o admiralitu. Mikinek 167, výborně. Tak, admirál Mikinek. Někdo s rozvahou? Jedle junior? Hele, to je moc brzo. To nebylo ani 9 měsíců, jo? Když by si to pamatoval, ale jedle, když si to budeš pamatovat a budeš si to hlídat, já na to zapomenu, já to hlídat nebudu, ale když, protože do akademie Zederianské církve můžeš vstoupit až od 18 let, tak když si budeš pamatovat, že přesně za 18 let, tedy co to je, 2257, 20. února budeš dosáhnout tvoje dítě dospělosti. Zrovna se teď narodilo, že jo? V den tvé smrti na Zedy se narodil tvůj syn, který za 18 let vstoupí do admirality, nebo do akademie. Tak když si to budeš pamatovat, tak a bude volný admirál, tak budeme moci ho pojmenovat Jedle junior. Jedle třeba 2001. Hele, Acer se blíží, to bude Acerova smrt zase tohle. Tak, no a s touhle flotilou bychom... Jo, nemůžeme, okej, okay, musím potřebujem prvé tebe, tak s tebou pojedeme taky zpátky. A construction complete, fajn, no tady budeme potřebovat dalšího vědce. To by mohl zastat Acer, protože ten tady nemá co dělat. Když to přežije, tak by tam mohl dál zkoumat. Nebo prozkoumávat. Tady je taký blbý, tady bych ještě zabral tohle, to kolik máme, no. Tímhle získáme ještě dva sprol, takže budeme na 64, tohle to je 66, tady máme po třech, takže to je dalších 6, takže to je 72 a maximálně můžeme mít 70, šajt. Jo. A my chceme specialist output 5% a mining station output. Mining station output je nám úplně tak nějak teďka nemoc k něčemu. V tom případě by to byl jedle 2019. To asi tolik, jo. Kdy bude zase, tak jak hádáme, kde je to místo na světě. Jo, Basti, to bylo minulou sobotu teďka. To bylo v sobotu. A další bude v dubnu. Je to vždycky první sobotu v měsíci. Takže, co to bylo? 6. dubna mám takový pocit. Jo, 6. dubna. GeoGuessr. No. Specialist output 5%. Dobrý. OK. City District. To housing. To bychom mohli dát. A City District, jeden additional cleric job. My máme joby, my nemáme populaci. Anomaly research speed. Jo, hele, co dát harmonii teďka? Možná tohle, přemýšlím. Tři možnosti.
tohle, což nám přidá housing. Tohle, což nám přidá rychlost výzkumu anomálí. Máme jich tam docela dost. A myslím, že některý už budou vyzkoumat. A nebo za třetí, adoptujeme harmonii, protože nám to sníží konzumaci jídla a populací. Což nám zvedne produkci, což zase nám urychlí možnost dávat tento decision, aby nám rychleji se tvořila populace. A dále nám to odemkne leader lifespan, ok, to jde docela. The time it takes unemployed pops, jo, jasně, co jsme četli minule. Governing ethics attraction, pop amenities usage reduced by 10%, to by docela šlo tohle z toho. A nebo tady máme research alternatives, proč ne, to se vždycky hodí. Scientist level cap increased by 2, to se taky docela hodí. Survey speed, to se hodí. Science ship disengagement chance, yeah. Research station output, to se hodí určitě. Leader experience gain, to se taky určitě hodí. A pops working with research after upkeep reduced. Takže dneska je giveaway. Ne, já se k tomu budu vyjadřovat na konci. Já jsem to trošku pozměnil, jak to probíhá. Po streamu se k tomu vyjádříme. Nebo já se k tomu vyjádřím. Aha, to jsi v sobotu hrál Stellaris až do 11 hodin. No, vidíš to. Tak co? Co dáme? Měj se, Basty, čau čau. Jako giveaway probíhají furt stejně. Dvakrát do měsíce. O víkendu, jo, jenom jsem trošku to změnil, a to jsem říkal už na nějakým minulým streamu, jo, jsem to možná nedokončil myšlenku, nic, dáme, tohle dáme, nebo ne, budeme pokračovat ještě tady, dáme tohle, pak dáme harmonii, tak čau. Bych se vyléčit, a ty nic neděláš, chceme tě poslat sem. Ježišmarja, kdo nám umřel? Někdo nám umřel? Pojď zabrat tohle. LG nám zemřel ve věku 86 let. Ajajaj. Takže vědce novýho. Research mi 10%, tak to beru. Okamžitě, díky. A kdo pak chce být novým vědcem? Že by doktor věděl něco víc než já, tak na metený jsem ještě nebyl, abych si to nepamatoval. Já jsem vševědoucí. Hlásím se k povinnostem vědce. Výborně. Gerhardtrott. Fakt, že jsem to napsal správně, počkej. Gerhardtrott. Myslím, že jo. Pokud ne, tak máš smůlu. Dobrá. Ještě mi připomeňte, governing ethics. Dělají co? Dělají to, že mi nevznikají tolik frakce, ne? Nebo... Že jsou ty lidi, ta populace spokojená s tou vládou, tím pádem vzniká méně frakcí. Že jo? Je to tak? Není to tak? Splodili jedle 2000 potomka, než umřel? Určitě, no vidíš to. Tak, flotila je opravená. Dobrá, no ale ta plus 55% je příliš mnoho, to znamená, jo, oni upgradeovali na globku. Oni upgradeovali z tý. Je hrozný ten zvuk, bláho, fuj. Z té auto Juran Sutu, který měl kolik? 913 na Globgu. Proč to preferu, když všichni byli Juran Sut a měli větší damage za jako overtime, tak proč to preferuje Globgu, která má menší? A navíc tohle to je účinný, to je jenom proti. No, ještě minus 75 armor damage, já nevím, jestli si můžeme dovolit mít lodě, které mají minus 50% a minus 75%, to jako úplně ne. Hele, ty ti doháje.
Jo. Tak. Dobrá, to nevadí, ale já si nemůžu dovolit takový... Můžu entrem? Můžu entrem. Jo, ještě 8. Počítá to někdo, já ne. Ještě jednu. Tak, vybavím. 55% je šíleně moc. I koule to potvrdila, takže si musel být hodně nametený. Tak to jich bude pár tisíc. A cloud reads the evade report. Ok, jo, to jsme dělali ty crystal něco, nebo ty clouds tady. Okay, co jsme to zase vyzkoumali už těch, tady v těle, z těch, to jsou ty améby vlastně. Jo, zkoumejte tohle. Jo, to je po té bitvě. Ty zkoumej tohle, tak vyzkoumejte ty projekty, ať to máme hotový, ať nám to tady ne. Ty point defenzy a flaky jsou na malou vzdálenost účinný i proti všemu ostatnímu, stanice a podobně. Aha, ok, takže to útočí i na ostatní věci. Já myslím, že to právě útočí jenom proti třeba raketám a takovým torpédům a těmhle nesmyslům. Ale když seš dostatečně blízko, tak to bude útočit i proti ostatním věcem, ok. Teď otázka, jestli ta loď, jakoby, když má zbraň, která je na, já nevím, plácnu, vzdálenost 20 a zbraň, a máš jednu zbraň, která je na vzdálenost 20 a máš pět zbraní, které jsou na vzdálenost 100, tak jestli ta loď se přiblíží na vzdálenost 20, aby umožnila i ty první zbraní střílet. Jo, je to taky to, jakože skupina se pohybuje takovou rychlostí jako její nejpomalejší článek. Jo. To znamená, střílíte na takovou vzdálenost jako vaše jakoby nejhorší zbraň v podstatě. A nebo jestliže, OK, máš pět zbraní, které střílejí na stovkou vzdálenost, tak je nesmysl, aby se přibližoval na dvacítkou vzdálenost, když prostě máš jenom jednu zbraň takového ražení. To nevím, to asi mě to asi upřímně nezajímá. Záleží na tom palubním počítači. Ah, OK. Jo, magnetic reversal. Housing, amenities, jo, to potřebujeme. Přímo, to potřebujeme hodně. A co tady nemáme? Civilian industry study je... Volby, zase někdo umřel, kdo pro vás umřel? Hedon, oni nám nějak umírají. No, oni už jsou starý, no. To je problém. A jo, co tady chceme postavit? Co tady chceme postavit? Alloy Foundries? Možná, klidně, proč ne? Minerálu máme zatím dost. Gene Clinic tady můžeme postavit. Hele, Gene Clinic, to se hodí. Rychlost růstu a ještě dáme amenities a byly to dva consumer goods. OK, dáme Gene Clinics. Dobrý, dáme Gene Clinics. Tak, kdo nám zemřel teda? Hedon. Rip Hedon. Tady, takže další vědec. Ancient Civilizations Anomalies, to byl tohle, takže dáme tebe. Tak, kdo chce být novým vědcem? Další vědec, Sungabb, je volný. Kdo chce být vědcem? Nebojte, není to běžný, že takhle vymírají, hold, pánové už byli staří, naše akademie věd trošku. Ještě tady je Pepik, který mu je 79, tak ten za chvilku taky asi zase taky... uvolní místo. Davidovi už je 68. Asi jaký brzo zaklepe bačkorama. Bych to tak viděl. Takže máme zde zájemce o vědce, který bude zkoumat sociologické problémy. Bude odemykat nové způsoby, jak kolonizovat planety. A bude řešit sociologicko-společenské problémy na našich stávajících světech. Dej to stream elements. kolik máš ty, Drizde? 68, ty jsi ještě mladík, hele. Jsi stejně jak David. Dobrá, jestli se někdo nepřihlásí do 10 vteřin, tak to necháme bejt. A zeptáme se zase někdy příště, takže 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nazdar. Někde tam je něco, jak zvednout, kolik se dožijí populace. Populace ne, ale tyhle lídři, ano, to se dá zvednout. Technologiema se to dá zvednout a dá se to zvednout i myslím, že v tradicích, to bylo přesně tady, myslím, že někde, ano, leader lifespan o 20 let. Tak, ty jsi zemřel, máme volby. Věk minus jedna, hele, jedle, to je tvoje dítě. A chceme někoho vyloženě zvolit. Tak, schválně, hele, Tomáš je teďka vede Tomáš, jo, myslím, že teďka je slunce jasné Tomáš. Trade value plus 10%, ship weapons damage, army damage, Kuba Šmejkl je takový agresivní trošku. Starbase module cost, starbase upgrade cost, anebo leader lifespan. David Hampel bude žít deal, protože on má, jo David, ty budeš žít dlouho, ty máš plus 25, ty se dožiješ dlouhého věku. A ty máš agendu, energy credity z pracovních míst plus 10%. Hav, hav. Tomáš má plus 10% minerály. Jo, proto jich máme tolik furt, OK. A ty máš 10%, minus 10% claim influence cost. To úplně nepotřebujeme, Kubo. Vždyť v tom Rimworldu jsem psychopat. Hele, to úplně nepotřebujeme, Kubo. Já zvolím tady Davida. Nenechám to na náhodě. Ještě nám zvolí minus jedna. A zvolíme Davida Hampla naším novým vůdcem a vládcem. Slunce jasné, David Hampl. Vítej. A co ty jsi vlastně to? Ty jsi byl vlastně na lodi, ne, sakra? Nebyl jsi na lodi? Kde jsi byl? Jo, on tě nahradil vlastně Tomáš. Že jo? Pepik, Tomáš tě nahradil. Jo. Dobrá, v pořádku. Navíc brzo umřeš, jo. Tak. Počkej, on to neskoumá, co? Neskoumá to. 28%, no do prkínka, to bude trvat dlouho. To bude trvat ještě dlouho. Dobrá, tady se zatím nic neděje, to je v pořádku. Jak jsme na tom, jak máme na tom ty tohle, ne? Minus 20. Já jim nechci úplně dávat nic horšího. A my se tady dál nemůžeme rozšiřovat, protože tady máme 905, to bychom mohli podazit. Tady máme 3000 a tady máme 3000, takže sem už jet nemůžeme. Sem to máme uzamknutý, dokud neporazíme tyhle sty. Tady dál můžeme, ale tady nás to zavede až sem. Teoreticky tohle bychom mohli celý ještě zabrat. Nebo jako zabrat, no my nemůžeme, protože na to nemáme sprawl, ale... Cože ještě jednou to zvedá, sprawl, increase the cost, ne. No, administrative capacity, jak zvednu. Pravděpodobně jenom v těma, ne? Vědou. To tady nepíšu, jak to zvednu. Trošku nám to jenom kleslo, z 58 na 56 ty minerály, ale energy nám stouply docela pěkně. No, pa. Pačete. Tak. 150 physics, nice. Vědu máme docela na tom, jako... kde je věda? Tady je věda. Vědu by to chtělo trošku vyzdvihnout, povýšit. Hele, ale stouplo to z 0,4 na 0,5, takže influence 4,75, to je hezký. Mass extinction frozen, to bylo tady, ne? Jasný. Ace říká pa. Pa.
Technology Secure. A nový pancíř. Noise. Destroyers. Destroyers. I want destroyers. Give me. Tynická. Corvette Hulls. OK. To znamená, že jdeme upgradeovat naše... Ne. Tebe. Jup. Safe. Jup. Dík. Kolik to bude stát? Kolik to bude stát? Můžu to spojit? Jo, můžu to spojit. Spojí se jenom flotily. Dobrá. Kolik bude stát Ocean? 88, ježiš, to je v pohodě. 88, že ty bude stát taky málo. Takže to můžeme rychle vyupgradeovat, takže máme lepší pancíře, máme dobrý dvojkový štíty, dvojkový pancíře, máme dvojkový coilguny, teď ještě ty lasery trošku. Výborně.